Tak jo, hele, Luigi, budeme zasínat. Co to je? No co asi, tačko? A přece jsem prohrál tu schovku, tak už si tady všechno teda balím a budu asi zpátky do pokojčku. Ježišmarja, ty z toho děláš. Když máš krásný pokoj. Navíc, víš, že někdy se totálně zaprasíš, takže tady můžeš hnedka skočit do pračky. Úplně to máš vyřešený, dokonce si můžeš vybrat. Souvící přát, kámo. No ale vím, tačko, asi to jako skoro nevejdu. Je to strašně malý a nevím, jestli mi to vyhovuje. Víš co, takhle, já zblkni. Čau. Jak je to? No jo, tvrdá výchova musí být a je to. Tu schovku jsem přece v minulým videu vyhrál, kdo jste neviděl a bylo to prostě skvělý. Marshmallownek je ještě v práci, protože někdo musí vydělávat na tenhle barák. Ježišmarja. No nic, možná si zakalejme, jediný co mě vadí, že tady mám takový trapnej notebooček. Kdyby to byla aspoň nějaká totální palba, ale toto, no já nevím, no budu se na to muset zvyknout. Na druhou stranu tady tenhle view. Úplně perfektní výhled, no nemůžu si pořád zvyknout. Doufám, že to nikdy nepraskne tady to sklo. Počkej, kdo mi to píše? Lenka kakaka, Lenka kaka. Můžeme si sejít tu nemocnice? Co to je? A kdo sakra jsi? Já vůbec nevím, kdo to je, kámo. Pošli mi foto. To je nějaký divný, ne? Hej, Luigi, znáš nějakou Lenku kakající Lenka kaka? Ano, no, no, tačko, možná jo. A co chce? A kde jsi na to přišel, na to jméno? Ten Luigi nějak vystartoval. Ale nic, nic, to já jsem si jen tak vzpomněl, víš, dobrý. A sekre, to mi přijde, že v tom Luigi nějako jede, radši zavřu. To nejde, sejdeme se u nemocnice. What? Jak jako nejde? Tohle je divný, kámo. To vypadá, jak kdyby to byl spíš nějaký únosce, ne? Jakože jak se nedá vyfotit? A sejít se u nemocnice, proč bych to dělal? To jí přesně napíšu, kámo. Proč bych tam jako chodil? No dobrý, tak pojď, jo. Jako sorry, ale čas je drahocenej, navíc chci otestovat tady tu novou spršku, tuhle jsem totiž, kámo, ještě neskoušel. Jak se otvírá? Kámo, jak se otvírá? Takhle, to skoro nejde otevřít, normálně tahle postihnutá sprcha, nebo já jsem jenom postiženej. Kašlu na tu holku, ne? Kámo, ona mi nedá pokoj, týká se to Luigi, jo? A sakra, tak tohle už začíná být zajímavý. No, dobře, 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 myslím si, že když tam jen tak na chvilku skáknu, tak to vadit nebude. No ale počka, smrad nesmí nic zjistit. Jestli se to týká Luigi, jo, tak mě zajímá, jestli se mu třeba někdo neposmívá ve škole. Luigi už spíš? Tak paráda, Luigiánek k nám už usnul, takže tak, zhasneme to tady, zavřeme. No a tak se na to půjdeme podívat, jestli se ta holka chce sejít u nemocnice. A sakra, co když je to fakt léčka? Já pro jistotu, kdyby to byla léčka, tak jsem si vzal tady Glocka. No a sednu do káry a valím, teda do káry. Po novým updateu tady v Snap City nebudu jezdit jak nějaký ňouma nebo trouba. No ale využijeme tohohle luxusu. neptejte se mě, kdo to parkoval, jo? Snad ta helikoptéra neprobudí Luigi, jo? A letíme teda přímo na nemocnici. Možná bude nejlepší, když přistanu přímo na nemocnici, abych ji když tak mohl z vrchu snajpnout. Jestli máš rád mě a Luigi, jo, tak určitě nezapomeň. Na Real Geeku máme společný hadry, který jsou fakt luxusní, takže kupuj. Tak jo, přistaneme. Kramo, jak to, že tady není žádná přistávací plocha, to jako nemocnice musí mít, ne? Tak, dobrý, a jsme sakra tady. To se strašně těžko parkuje. Dobrý, dobrý, tak. Jejda. Trošku jsem to tady poslal, no. Teď si vezmu radši ganu a jsem připravený pálit. Kde je? Dítě, já tady nikoho nevidím. Kdo tam je? Kámo, ty vypadá jak nějaký malý svišť a ona tam něco hraje. Dobrý, přepadnu jí pěkně zezadu. Tak, hopla. Tak co chceš, ty malý smrátku? Kdo si myslíš, že si tady ze mě můžeš jen tak dělat srandu? Je, vy už jste, a co to? Tak jako promiň, seš Anička, která kaká? A nejsem Anička, co kaká, jsem Anička kaká. No však jo, to říkám, ne, že seš Anička, co kaká. Nedělej si ze mě srandu a řekni, co potřebuješ. No dobrá tedy, jsem Luigiho holka, nebo spíš možná bývalá holka. Luigi teďka se vždycky tajně vytratí z domu a jde za jinou holku, to jste si to ještě nevšiml. Bože, co? O čem to jako mluvíš? Luigi se jako tajně vytracuje z baráku, já o tom nevím. Takže ten zbrat mě normálně zdrhá. Já pořád říkám, že tady v Snap City musí přidat klece, protože tohle je fakt otřesný. No dobře, jestli teda Luigi zdrhá z baráku, tak mě řekni jako kam chodí. No to je to, já mám podezření, že má jinou holku. Přestal mi to mě zájem, což je divný, protože jsem docela pěkná holka, nemyslíte? To si teda nemyslím, ale dobře. No počkat, Luigi, a v kolik to tak je jako? Většinou odpoledne, když si dáváte šlofíka, už to mám všechno nastudovaný.
Počkat, ty aj víš, že si dávám odpolední, ale takový odpolední šloufíček, to je zdravý. Ten smrad normálně bez dovolení dělá takový věci. Hele, víš co, půjdeš teďka se mnou do baráku, já tě tam někde schovám a toho smrada hezky budem stopovat. Tak jo, jupi, to zní jako super nápad, já jsem zrovna si vás chtěla zeptat, hej, jestli můžu být vaše dcera. Tak to brzdí, ty jedna malá nádo. Žádnou Aničku, co hrozně kaká, nechci, jenom to chci vyřešit s Lujesem. Jestli bez dovolení někam chodí, tak mu normálně pořídím nějakou laserovou klec a to uvidí. Tak jo, ty malá nádo, nasedat. A pane Dangle, si myslíte si, že to je bezpečný? Ona mi říká, pane Danglesy, helikoptéra je přece to nejbezpečnější. V autě se můžeš hnedka vysekat, ale helikoptérou můžeš leda spadnout a máš to jistý, ale to je jedno. No dobře teda, a neuslyší nás Luigi? Buď to ještě chrápe, a to většinou chrápe jak pařez, anebo už snídá v klidu, jo? Tak řeknu mu, že jsem letěl pro rohlíky. No, tohle bychom měli. Au, nabila jsem si zadek! A to máš za to, že zlobíš. Tak a teď hlavně pomalu, jo? Skočíš semka. Vyčiluješ se. No a teďka dělej Aničko jakože nic, jo? Kamo, já ji musím někde schovat. Hele, nejlepší bude, když se schováš třeba tady za ten gauč, co ty na to. Jejde, už jsem tady, tak jo, zkusím si tam nějak zašoupnout. Hudy, tak jo, budu tady schovaná. Dobře, dělej jakože nic a zatím teda sleduj Luigese. Jo, dobře. Tak, Luigianku, jsi zůru? No, no to je jídla, co si dneska dáme, se nám asi tady to možná přesní dávku, to bude skvělý. Budu aspoň hezky zdravý, sice to je pro malý děti, ale to nevadí. Miluju snídaně, to je základ dne. Tak. Nazdar, burštíčku. Hele, ty držíš dietu nebo co, že si dáváš jenom takový maličkosti. No to víš, taťko, a kde jsi celou noc byl, teď už je skoro jako odpoledne. Odpoledne, to mi připomíná můj šlofíček odpolední. Sakra, počká, jestli ten smrad vždycky odchází odpoledne. Ale to bude v pohodě. Co máš vlastně dneska v plánu, to mi řekni. Ale ne, to se budu doma, protože ty se vždycky zlobíš, když někam jdu. Jo, dobře, dobře. Hele, kdybys náhodou šel ven, tak mi to kámo řekni, jo. Ne, že bez dovolení budeš chodit ven. Dívej, jo, tak zavřu a ještě ty dveře zamknu, abys nikam neodešel, je ti to jasný? Jasně, taťko, tak já jsem přece hodný a poslušnej. No, to je ono. Tak ti panem, nevím, co ta borka říkala. Chau, to je pohoda. To je super. Odpolední šloufíky miluju. Co to, kámo, zase je tohle? Co potřebuje? Lenka kaká, mi tady musí zrovna... Co to? Počkat, počkat. Ona mě poslala fotku, kde je Luigi's ve dveřích. A to jsou ty zadní, ne? No tak to počká. Jak se ten smrad jako dostal ven? Hej, smrade. Tyhle dveře jsou zamčený a tyhle se mu jako podařilo nějak odemčit. No tak to je fakt. On normálně počkala šusno. No tak jako toho šloufíka nemůžu vynechat, jo? A někam zdrhl. Hej ty, Aničko, co hrozně ráda kakáš, kde sakra si? Tady jsem, pane Danglesy, snažila jsem vám to vyfotit, abyste měl důkazy. No tak to snad není možný. No dobře, hele, nemáš ponětí, kam tak cca mohli jít? No, to je právě to, podíval jste se mu někdy třeba na Snapchat na storíčka? Jako já se moc na ty storíčka nedívám, bylo tam něco důležitýho. Ach jo, tak se na to asi někdy podívejte, Luigi tam má zrovna příspěvek. Ale prosím tě, o čem to mluvíš, Snapchat, dáme tady storíčka. Luigi, počkej, kámo, co to je? O, on je tady vyfocený a ta borka jenom v podprdě. Miluju. Kámo, tak tohle je ale jako mocné. On tady normálně si fotí jinou holku. Že se nestydí. Na druhou stranu docela jako kočanda, taková divoká, ne? Jo, to asi jo, proto si ji vybral. Já si lepší než já. Ale prosím tě, to neříkej. Hele, měli bychom ale teďka zjistit, na jakém místě jsou, jak to zjistíme? To je právě to, to se asi úplně zjistit bohužel nedá. Ty máš pravdu. Počkat teďka, Luigi použil moji kreditku, mám tady minus 300 robuxů za hotel. Tak já už víme, kde je. Hele, nevezmeme to helikoptérou, ale teďka vezmeme jiný fáro, pojď. A vy mě vezmete sebou. Jo, ale dělej, a ne, že tam budeš kakat. Ale já nekakám. No tak nevím, proč tam máš tolik kaká. Hele, budeme to muset nasměřovat na hotel, což je tamhle ta nejvyšší budova. No a Luigi si tam asi pronajal nějaký pokoj. No tak to tak vypadá. Ach jo, to je klasika. Počkat, on už to někdy udělal. Pořád utrácí vaše peníze. No tak to snad ne. Teďka se mi dostane pod ruce a normálně odkrágluju. Tak jo, a jsme teda tady. Hele, počkej tady, asi je vidím. Wo, oni si to zrovna normálně zařizujou. A je tam i ta kočka. Aha. Ne, tak co, Luigi, už to bude? No ale jasně, Anička, víš, že to dá někde moc práce. No, počkej, to jsme dostali klíče. Teďka už jenom tudy, tak jdeme. Ty krá.
kráso. Normálně utrácí moje prachy a ještě si tam užívá. No, teďka už jenom naskočit. Dobře, běžím za tebou. To snad není možný. Takže jdu do nějakého hotýlku. Určitě se bude chtít s ní líbat, jo? No, právě, pane Dangle, si toho se bojím. A nechcete schovat tu zbraň? Právě naopak. Teďka ji konečně vytáhnu a začnu dělat pořádný virvál. No dobře, vlíte mi tam a uděláme takovou trošku rotiku. No dobře, dám tedy na vás. Jo, to jsem zvědavý, co má v plánu. Zkusíme, já nevím, jestli to bude 4, možná 5, zkusíme 5. Tady nevidím. Vršek to určitě nebude, to je totiž za VIP a stálo to 300 robuxů, takže Luigi ho poznáte, takže to je prostě celý růžový. Takže Luigiánek je tady a jak se k němu sakra dostaneme? Počkat, má možná nápad. Co kdybych si pronajal hnedka apartmán vedle něj? Tady bude Luigiánek a já jsem si hezky pronajmul toto. Jako výhled je tady takový trošku horší, ale já potřebuju to, abych se dostal hezky na tu Římcu. Doufám, že tenhle barák má taky balkón. Jo, paráda. No, pane Danglesi, co mám dělat já? Nejprve ti pošlu fotku, jak to tam vypadá. Potom ti napíšu a ty zazvoníš a musíš je zabavit. Hlavně Luigio a já se postarám o tu holku. No dobře teda, to se mi líbí. Když se takhle postaráte o můj vztah? No jasně ne. To je úplně jasný, tak když jako Luigi podvádí svoji holku. No, stačí to tady takhle otevřít a teoreticky... Oh, kamo, tamhle jsou, vidím je. Přeskočíme to tady. Oh, hlavně já tě nevidí. A sakra. Tak tohle nevyšlo. Tak ještě jednou. Dobrý, jsem tady. Tohle bylo asi na stejný pokus, ale máme to teda... Jo, tady jsou. Počkej. Kamo, to jsou ale těžký hrdličky, ty se tady normálně objímaj. No tak co, jak se ti to líbí? Jo, je to skvělý. To nevím, jasný, že za chvíli bude líbanec. Hele, pošlu teďka fotku té holce. Jo, to je ono. Bum, běž na ně zazvonit. Doufám, že to pochopí. Bum, teď jsem to poslal teda té burce a doufám, že za chvíli zazvoní. Můj úkol už je samozřejmě jasný. Tak jo, pan Danglos už je teďka teda brutálně snepa, co? Ach jo, je úplně do ní zamilovaný. A tomu nedaruju. Zazvoníme, Luigi. Halo, já jsem tady. No, miláčku, počkej, já nejsem zpátky. Ale jasně, já se zatím budu koukat na televizi. Nevím, kdo zase otravuje, když jsem říkal na tom hotelu, že chcem být sami. No, halo, co potřebujete? Co? No, ahoj, Luigi, co to má znamenat? Ty jsi se jako pronajmul hotel a jsi tady s nějakou holkou. No, co? Vidíš tady snad nějakou holku? Žádná holka tady není. Tak, tohle bychom měli. A teďka? Taková malá uspávačka bude. Bum, a jdem na to. Teď se pomalu jenom prosníknout. Počkáme. A sakra, ona se zrovna kouká na televizi. Musím to udělat rychle. Co to děláte? Zmrkni. Tak, už jsem ji hezky vzal. Pohoda. Teď ji musím jenom poslat do auta. Doufám, že to trefím. Bum. Trochu vedle, ale to nevadí. Teďka rychle zavřít, aby nezjistili vůbec nic. Zavřeno. No a už se jenom té mašky zbavit, jo. Vezmu to tady zkratkou. Takto. Takhle jsem se prostě dostal na Luigiho balkón. Au, co to je? Zmlkni. Tak, teď tě odnesu někam, kde tě nikdo nenajde. Ne, prosím, nedělejte to. Ale neboj. Luigi si na tebe za chvíli ani nespomene. Má tam jinou holku. Puste mě z toho kufru. Dangles mi zrovna napsal, že už je hotovo. No nic, Luigi, už se nezlobím. Když tak mi napiš, ahoj. Co, tohle bylo hodně divný teda, ale tak jo, zavírám to. No nic, drahouško, kde jsme to skončili? Do prčic. A kde je? Halo, ty tady přece byla a zmizet nemohla. Ty přece byla tady na tom gauči a ji nevidím. Tak, holčičko, neboj se. Zavezl jsem tě tady na druhou stranu Snap City. Jo, a je to vlastně úplně v pohodě, že jo? Můžeš tady přežít, když budeš chtít. Tak. A co? Tady já přece nepřežiju. Dáte mi aspoň mobil. To je právě to. To jsou ty moderní děcka. Nevydrží bez mobilu, bez tabletu a bez počítače. Jediný, co ti tady dám, tak když se podívám do inventáře, tak tady máte docela speciální věci. Jedna věc, co ti tady dám, tak je svíčka, jo? Dívej, tak. Zapálím ti tady dvě svíčky, aby ses nebála, takhle. No to jste fakt hodnej, nechcete mě radši
oči vrátit, já se bojím. Šišmare, nebuď poseroutka, máš tady dvě svíčky, říkám. Dívej se, jo, tady ti šupnu stán, ten pošleme asi semka, tak to. Jo, jsem fakt hodnej, protože ti to tady ještě chystám. Popcorn, dívej, máš to tady takhle, popcorníček. Kdyby něco, tak tady ještě bude zmrzka, no dobře, tu ti pošlu semka, takhle položíme na zem. No a kdyby to nestačilo, tak dívej, tady máš ještě piknik. A jediná elektronika, co tady bude, je tenhle reprák. Takže poslouchej tady hudbu a měj se. A to já tady asi nevydržím. Prosím, vraťte mě zpátky. Slibuju, že už se Luigiho ani nedotknu. Už ho nebudu ani líbat. Či co, vy už jste se kolíbali? A nebože, ty na to šli nějak rychle. Nejlepší bude, když dám tady neviditelnost. A halo, kde jste? Já vás nevidím. No to je dobře. A měj si ty denáno. Drák 200, takhle to hezky vyřešíme. Chvilku tady bude stanovat, pak se vrátí domů a myslím si, že si rozmyslí nějaký divočiny s Luigim. Hele, tady je taky kemp, ale já jsem jí postavil takový individuální. Jedu domů a já myslím, že je teďka všechno v cajku. Kde je sakra moje holka? Ty jsi někam odnesl? O čem to mluvíš, ježišmarja? Ty tvoje holka, ta co kaká, ne? Ta v klidu. Myslím to moji druhou holku, já mám dvě holky teďka. Wow, tak to snad klídek, ne? Zase to nepřehájej. On je normálně větší divočák než já. Možná proto, ty jsi spotatil. No tak to tě chválím. Nevím, co tě řekla ta moje předchozí holka, ale já se tady tu bojím, kde je? Ale neboj, hele, postavil jsem jí stán, dal jsem jí úplně na bezpečné místo, nic se jí vlastně stát nemůže. Proč a co? Tačko, ona je z té generace Z, z těch malých děcek, který nevydrží bez telefonu. To si určitě kompletně odkrákloval. Šišmare, tak snad chvíli vydrží bez mobilu, ne? V klidu. Ach jo, teďka si kompletně odkrákloval, děkuju. Což ten nejhorší táta. Ale prosím tě, když se mi tam dalej popcorn, určitě se jí nic nestalo. Tačko, co s tou provedl, vidíš to? Ona to normálně nezvládla. Ale aspoň jsme stihli ten pohřeb, dívej. Zrovna jí tady šupli. Ty jsi fakt hrozný. Já normálně poní. Jo. Normálně jsem ti odkrakloval holku, no. Ale na druhou stranu máš ještě jednu. Určitě lajkujte tohle video, jestli chcete pokračování.